Bez syntetických látek a materiálů by náš život nebyl bezpečný ani pohodlný. Náš výzkum je poměrně široký a proto zasahuje do oblasti farmacie, katalýzy i materiálového inženýrství. Zaměřujeme se na vývoj nových generací léčiv, například pro léčbu metastázujících nádorových onemocnění. Je velmi potěšitelné, že dokážeme naše výsledky převést z laboratoří přes klinické testy až k lidem, a proto jsou naše léčiva úspěšná jak na evropských, tak amerických trzích. Vyvíjíme také polymerní materiály. Ty pomáhají například v tkáňovém inženýrství, diagnostice či přímo v medicíně. Zajímají nás ale také nové technologie na ochranu životního prostředí. Navrhujeme například unikátní katalyzátory, které pomáhají k odstraňování škodlivých emisí a čisté chemické produkci. Akademie věd České republiky, špičkový výzkum ve veřejném zájmu.